Ne, ona je pořád stejná, tvrdohlavá, ale pořád milá. A miláček velký. Ona podle nálady, ona někdy bude dělat, že, jako, že se všeho bojí, všeho se leká, jindy bude absolutně normální, takže u něj to pokaždé nevyspytatelné. Ona má svůj, samozřejmě má svůj samostatný výběh, kde bývá sama, ale když si ji beru na noc, když třeba jsem v noci vyjížděl na natáčení, tak jsem si ji bral k sebě do kempingu a spala se mnou v posteli, kde jsme se mnou koukala na televizi a pak se uložila, dala mi hlavu na rameno a spala, jako špalek. A spí jako pejs při vás? Spí jako pejsek. Partnera jsme jí koupili, ale z partnera se nakonec vyklubala partnerka. Takže jako neměla nikdy mláďátka a ve svém věku už by si těžko zvykala na partnera. Kolik má teda roku? 32 roků má. Kolik se dožívají taky topice? Do těch 40 let v zajetí. A je ještě plná života? Tak já si myslím, že života je jako pořád je aktivní a ještě by nás dokázala, kdyby jsme ji rozčílili, tak by dokázala ještě nás trošku potáhat za vlasy nebo řekněme i pokousat. Ne, zaprvé děláme bezpečnostní přestávky, takže všechny vlastně benzinové pumpy mezi Prahou a Bratislavou, tak tam znají opici Judy, a protože na každé pumpě se zastavujeme, kde se občerstvuje, venčí se, takže... A dá vědět, kde chce cikať? Ne, opice jsou primáti, kteří se nenaučí nikdy chodit na nějakou toaletu, tak jak pejsek nebo kočička, takže jako ty si uleví kdekoliv.